celkem nějaký větší posun, ne. Už jsme dobili hrát, zjistit, jak získat zpět otcův meč. Já to můžu dohrát, podle mě, já to chci. Já nesmím teda dojít k těm druhým titulkám, nebo jak to je? Já když půjdu nahoru, jsem odepsaný. Je tady táta? Není, sem nesmím. Sem nesmím ani jako vyšší šlechta. To prase si taky dát nemůžu, ty jo, to je škoda. Počkat, my jsme na spodním hradě, já teď budu muset na horní hrad. Kam mě utekl pan ptáček? Už nemám odstřílny klíče, no tak fakt bych chtěl dokončit ten úkol. Já nechci teď nahoru, ale zelená nikde na mapě se nezobrazuje, to je asi jediný. Musím zjistit, jak získat meč zpátky. Vyrazit zase do skalice. Věří, že já vůbec nevím, kam šel ptáček. Šel taky do horního hradu, nebo do bordelu? Škoda, no. Já se snad mrknu na nějaký video, jako. Abych zjistil, jak získat ten meč zpátky. Tady mě končí pak celá hra, pak jenom vyjedeme na výpravu s panem ptáčkem a je konec a to nechceme. To nechceme. My chceme zabít Markvarta von Aulitz. Nějaký rakušák. To už frčí knírky, koukám. No. Já jsem nemusel ani dojít nahoru a už mě to chytlo zase. Oh, how? Are you going to the meeting with Margrave Jobst as well? I am. What about Istvan? I assume that we didn't catch him? No. Because if we had, you'd be the first one to know. No fear. We'll get him eventually. I hope you're right. Anyway, let's go and see what Jobst wants from us. My lords, Christ's blessings on you all. And on you, Lord Capon. And this is my son, Henry. I didn't know you had a son, Sir Redzig. It came as a bit of a surprise to young Henry, too. This gentleman here is John II of Liechtenstein, a member of my council. I'm honored, gentlemen. Come join us. Margrave Jobst was just about to tell us the reason for his visit. Your Grace. I'm sure we're all agreed, Your Graces, that all this unrest must come to an end. This kingdom needs a king. Question is, which king? My cousin, Wenceslas IV, who is being held in captivity. I have to confess, my lord, that your answer surprises me a little. If I'm correctly informed, until recently you sided with your other cousin, Sigismund. That I cannot deny, and I have always stated my position plainly. But times have changed. How have they changed, Your Grace? Sir, there is one thing on which we undoubtedly concur, that King Wenceslas, unfortunately, did not inherit his father's gift for governing. Sadly, his failures have cost Bohemia, the nobles, and our whole Luxembourg family a great deal of money and effort. How did the king let it go so far, damn it? It's in his temperament. He cares only for wine, women, and the hunt. A king, in fact, who never wanted to be king. Then why didn't he just let his brother have the crown? Young sir, the crown weighs heavy when there are duties to be performed. But to surrender it means giving up great privileges, too.
but he did surrender power to his brother. When things started getting out of hand, Wenceslaus appealed to Sigismund for help in restoring order. What, you're saying Wenceslaus invited him here? This is starting to make my head spin. Actually, it makes sense when you think about it. Sigismund wanted to re-establish the power of the whole House of Luxembourg. He thought if he helped Wenceslaus win the imperial crown, in return his brother would help him become the king of the Romans and leave the actual reign of Bohemia and the empire to him. Sigismund would govern while Wenceslaus could carry on doing what he was best at, enjoying the life of the imperial court. Tyhle, myslím tady, že podceněním chřipky člověk riskuje zánět srdečního svalu nebo plic, že dobrovolně ohrožuje na životě. Jako vysoký teploty nemám, zimnici mám, a šel taky nemám, bo občas zakašlu na třikrát denně, tak jako svaly klouby mě nebolí, jenom mě brutálně bolí v krku, škrábil pak, kolik tam měl žiletky. Blbě mi občas je, teplota, bolest hlavy, taky spíš se něm otážke bleno. Ono jak na to mě pomáhají čaj, jako ráno jsem byl třeba ready, jenže teďko to je streamu 2-3 hoďky a jsem úplně jako, že bych šel znovu spát. Pálí mě oči jak prase. Wenceslaus and Prokop behave rather like naughty children in need of a good clout about the ears. Sigismund would agree. He was already planning his rule of Bohemia, and all of a sudden, the rug was pulled from under him. I'd say he lost his patience and decided he'd drag Wenceslaus to the coronation kicking and screaming if he had to. Just like a naughty child. Čajík si půjdu dělat, každopádně, až tady skončíme. Correct. Těším, co mě nechci být nemocný, sede mě to. If I heard correctly. Yes, your graces, it's true. I was there when Sigismund abducted Prokop. I thought everything could somehow be settled, that we could make my brother pana Ištvána nedostihl. Ištvána neuštval. Škoda. Myslel jsem, že to rabáček zvládne. And that's one of the reasons why I'm here. The worst of it is that it was all for nothing. Instead of putting a stop to the revolt, it escalated it, and the result is this chaos we have today. Kill Markvard von Aulitz. I must admit now, I'm not sure what your position is. The king is incompetent, but we must protect him. The simple truth, gentlemen, is that for all of Wenceslaus's faults, we have no one else. So we'll have to make do with his idleness. Si budeme mít smůlu, video na to téma asi žádný není. What can we do now? Sigismund has the League of Lords. Všechno to tady anglicky ještě. Berghof, Heinrich von Rosenberg. The situation has gotten completely out of control. Now even the nobles of the League of Lords are realizing that Sigismund wasn't the right choice. So now Berghof is on your side. Já chci zabít. And we just assemble an army together with him and face Sigismund on the field vengeance, of battle. Jo, we're not in Hungary now. Such affairs may be settled elegantly, without unnecessary hostilities or expenses. I have negotiated with the Polish and, of course, the Czech nobility against Sigismund. Every day he is losing the ground under his feet, and that's why I need your help too. What kind of help, though? Sigismund has a massive army, and Rosenberg, Berghof, and Prague. Yeah, let's find out. Prostě vole, to se nepůjde. But that's not what I mean at all. There's been a revolt against Sigismund in Hungary. Ty teď koukám na videa, nedělám si prdel, a potřebuji prostě to. Tady mi to ukazuje akorát asi lidi, který nemůžu zabít, což je na začátku prcek, když mě praštíky je. Bude tam někde mise, jako ukáže mi někdo video, kde třeba zabil prcka, tomu nevěřím, rovnou tady na začátku, to nejde. We are men of little consequence. Jsi nastavený takhle. Radzig here lost everything because of his alliance with Wenceslaus. Sir Divish came within a hair of the same fate. Even Ratte is defenseless against Sigismund and the League of Lords. What's more, your grace, King Wenceslaus languishes in captivity in Vienna.
He can't rule too well from there. And what do you propose? To sit with your arms folded till the Bohemian lands are turned to ashes. Všechno vykrývá a zabít se nedá, ale ty tak mu dobře jebe, prckovi. And do you know, sir, what the true position of the League of Lords is? I'm not on the best of terms with them at this moment, so you'll have to ask them yourselves. Zbyška tady píchá, jo? Yes. Why not? I'll go and visit Berghoff at his castle and we'll see what he tells me. You know, that's not such a bad idea, young sir. Dobře si Borec dává prcka. A little risky. To nesundáš stejně. I doubt Berghoff would harm a blue-blooded envoy. And you can find out what he has to say about developments and what the League of Lords is planning. Oh. Then we'll decide what to do next. Teď mu tady prcek nandal. I'd like Henry to come with me. Why not? He's proven himself an able investigator, and he'll also be a good bodyguard if anything should happen. And I'll send Sir John here to Gutenberg to be my eyes and ears there. Wow. I believe both your reports will help us get a better grip on the situation. Na začátku nemůžeš zabít nikoho. When can you set out? Just as soon as I've packed my things. Excellent. My jo? Brave Jobs and I will draft the letter. Stej postupně lehaj, a co ten prcek? We'll meet back here. Prcek okolo chodí s kým, teď to týpek přetočil, táhal tady po skalici, to si děláš prdel. Ten už musí mít sílu úplně brutálně naskylenou. I expect it would be best to write it in your name as Lord of Lipa. Quite so, Margrave. What exactly am I to write? Prcek nejde zabít prostě, jo, teda. Oh, what isn't really the issue? The question is how? We need to learn where they stand on liberating the king and Alstom. Nebo se něco stane? If they'll make trouble, ne, we'll join stejně kat scéna, že prcek skol tebe. But we have to ask in a way that won't leave Sir Capon being run out of the castle with a whip. Exactly. How about writing? Protože to v příběhu musíte sejmout. Sebrat ti meč. And then ask the opinion of the League of Lords. Very well said, sir. And what they want to do about freeing King Wenceslas? Whether they think liberating King Wenceslas IV might contribute to resolving the dispute? And what they plan to do about the god-awful mess in this country? What steps they envisage to taking ending to quest the nebo quest Markward von Aulitz, a tady nic takového není, tady prostě. Well, I'd also venture to suggest one more. What is their stance on my that is the to napadlo. Ještě na YouTube samá reklama. Ne, já to nechci to. Je, už nám to tady přeskakuje. My potřebujeme najít Markvarta, já ho chci zabít prostě. Ten úkol tam máme pořád, že jo? Jo, jenom najdi Markvarta von Aulitz, já už teď tam bylo před chvílí zjistit, jak ho zabít. Neříkej, že to oni teď řekli v tom rozhovoru. Epilog. Nechci epilog, promluv si s otcem, ne. Já chci zelenou a zabít ho. Takže hlavně s otcem nesmím mluvit, takže já jdu promluvit s Bořkem, s každým promluvíme po jednom. From what I've heard about him, I wouldn't trust him if he told me rain was wet. I feel the same. It's never wise to trust a man who's turned his coat more than once. Exactly. And I don't buy that business with Prokop. He double-crossed his own brother, and the rest is just his cover-up. On the other hand, if anyone has a chance to oust Sigismund and keep ability on his side, it has to be Jobst. Říkal Bořek. God save you. Dej Bůh zdraví. Co říkáš o Ještovi a trénink? Hm? Pane Božku, jsem teda zklamaný, tak nic no. Bernarde, ty bys mohl vědět, ne? Can I ask... What kind of... I can't complain. He knows how to keep order, but he does... What do you think of Sir Radzig? I hear he's on good terms with the king, probably... What's young Lord Cake?
To se ptám na věci, na které jsem se mohl ptát na začátku, ne? Nebo na které jsem se na začátku vysedl. Perkstein is a fine castle. It'll be even finer once you all clear out and I can move back in my chair. Okay, no, you know who those pardon, pane. Thank you. Že už jsme to tady udebatili. Když ty začnu krást, tak mě se řežou všichni. Já nemůžu ani nikam ven, jo. Děláte se na to, že tady nejsou ani otevřené dveře, stráž. Jan z Lichtensteina. Hanuš z Lipe. Tak pane Hanuši, když tě mluvit nemůžu. Že byste mi měli dát nějaký ten dopis, ne tady, ne? Já vyskočím na stůl, začnu tancovat. Tak, pane Hanuši, vy mi něco řeknete, nebo ne? Greetings. What business have you? God be with you. Potkal jsem faráře v Užicích, to budeme řešit teďko. To je důležitý. To je další hajzlík. Já nemůžu ven? To je fér teda. A když tady začnu krást, tak mě se řežou. Likewise. But I do feel he's the one. S Divišem mluvit nemůžu. Well, s Radskem mluvit nechci. God save. Yet the League of Lords stands with Sigismund. What? And our chance is paid. In spite of everything. Klasika, otázky akorát ze začátku. Já už Markvarta von Aulitz asi nenajdeme, no. Čauko, taupe, nazdárek. Vítám tě tady, jsem rád, že jsi dorazil. Hele, ty jsi hrál Kingdom Come, jsem rád, že jsi tady opravdu, protože tady vedu, nebo vedl jsem s lidma debatu. Oni už mě asi opustili, já se snažím vyřešit tadyhle ten úkol, který si myslím, že teda vyřešit nejde. Tadyhle to. Před chvíli tam bylo jenom zjistit, jak Markvarta zabít a teď ho mám najít a zabít, ale jako já ho nenajdu a nepomstím rodiče, když nevím kde, a když tady z toho baráku nemůžu vylíst, jo? Ani oknem. Nechci. Jošt Lucemburský. Já jsem přemýšlel, že tady z prdele začnu krást. Vím, že to by mě urazili pazoury. Z Bernard nic neví, Bořek nic neví, tady ty dveře nejdou otevřít. Jsem prostě odepsaný. Trochu si ho hrál, jo? Já trošku víc, no, mě to docela baví. A jediný, co mě nešlo splnit, tak je tohle. A mě zajímá, jestli se to dá tadyhle v tom díle splnit. Jediný, taky musím nějaký kobila. Jak se to dá? Jestli se to dá splnit tadyhle v tom KCDčku prvním, anebo to bude až jako pokračování třeba v Kingdom Come 2. Nebo Kingdom Come Deliverance 2. Který už si myslím, že podle toho, jaký pan Vávra dělá tajnosti, nebo dělal tajnosti u Agrela, a jaký to hlavně měl úspěch, tak si myslím, že si něco chystá. Ale bohužel tadyhle to mě mrzí, že ten Markvart von Aulitz, že to nejde dokončit, tam se tam i v průběhu příběhu vlastně ty mise mění, no, že ty úkoly nějaký dokončuješ vůči tomu, ale najít ho a sejmout ho prostě nejde. A jinak, co by si řekl, kdybychom teďko začali Doom Eternal? To si hrál? Už tady mám zájemce, pár zájemců tady bylo, já jsem každopádně tu hru nehrál, tak jsem si říkal, že bych to mohl vyzkoušet aspoň, no. Třeba někdo přijde, uvidíme. Ale to dáme na nějakou střední, nechci to hrát na hardcore. Kingdom Come jsem dohrál na hardcore, Far Cry jsme dohráli na hardcore. Tyjo, hele. Tak se zeptáme na všechny, ne? Ten mladík Lichtensteina. The Liechtensteins are a powerful Austrian family with estates in Austria. Tum jsem hrál a mohl by si, jo. Jenomže si viděl ten Far Cry jako. Since the king's being held captive in Vienna, I suppose it makes sense to have a powerful Austrian house as allies. Mně přišel dům, já jsem ho zkoušel před dvouma dnama asi a mně přišel dům jako de facto ten jeden úkol ve Far Cry, co jsem nemohl dát. Dům je pěkný nářez jako, ještě na konzoli. Jako jo, tadyhle si to dokončíme během pěti minutek asi, bohužel ten úkol Markvart von Aulitz se nedá odehrát. Takže Doom bude docela nářez a já Dooma nechci hrát na easy. Jo.
Možná, že to tady lidi chtěli úmyslně, aby se mi mohli smát, nebo aby mohli píčovat s prominutím. Víš, ale fakt z toho mám docela vítr. Uvidíme, hele, třeba mě to půjde, víš? Každopádně já tu na Xboxu mám i Duma. Normálně originál z roku 93. Hráli jsme o hodinku na Xbox One X. Prošel jsem si ten první level, to jsem musel zaspomínat na starý časy. Akorát je to divný hrát to na obrovské televizi, no. Ale jo, hele, Doom Eternal dáme. Já jsem hrál asi jedinýho Dooma toho z roku 93, nic jiného jsem nehrál, no. Uprex Falcký taky nic, vlastně nic, nevím o Zikmundovi. Dáme Dooma, bude prdel. Já na to udělám ještě nějaký promo. Tudíž jakoby to nazdílíme na Facebooku, na Instagramu. Ty jsi hrál Eternal, jo? No je to těžký, jako nebudu ti kecat, ty to musíš vědět sám, že je to nářez. A na jakou úroveň jsi to hrál? Neříkej, že na hardcore, to ti neuvěřím, kámo. Já jsem to zkoušel teďko chvíli na easy a byl to docela masakr. Bylo to docela brutální. A co ten Far Cry Primal, ten tě baví? Jsi říkal, že hraješ? Minule, když jsme tu kecali. Jsi říkal, že hraješ Primal a že tě to baví. Já mám připravenou, teďko bych chtěl 4, chtěl bych hrát Mafii a tu si ještě musím koupit a chtěl bych toho Dooma, no, asi docela se mě to líbí. I když tam střílíš po pěkných potvorách, no. The League of Lords and that Burgoff were off to see. Who are they exactly? A ještě na hard. Dal jsem to na normál a ještě na hard, ale neprošel jsem to celý, no to chápu. Hele, na normál to vidím dneska. Dneska to vidím na normální úrovničku, pěkně v klidu, zkusit. Hele, když to zvlád dohrát Cloud, pokud tu hru dohrál Check Cloud na PCčku, tak já to na konzoli musím zvládnout levou zadní. Na normál. Kdyby to Check Cloud dohrál na hard, tak bych to musel dohrát na hard se zavřenýma očima, vole, jako. To už by nebylo možný. Já si myslím, že Check Cloud měl co dělat na easy, jako i na PCčku. Protože, jak říkám, já jsem to zkoušel na easy, na tej... to byl masakr, to se nedá prostě. Tam jenom lítáš, za chvíli ti dojdou náboje, nic, tyvo, tak se mátíš rukama, nebo... Chce to sbírat zbraně, no. Ako hej, no jasný, no. My jsme mohli aspoň teda radit, ne, trošku, jako kde je nějaká zbraň nebo něco. Hele, dáme ho Dooma, jak říkám, mě už tady lidi odcházeli, protože Kingdom Come hrajou po čtvrtý, a já chci něco, co jsme ještě nehráli a na co se mě lidi teďko naposled ptali, já už jsem ho i sliboval, Dooma Eternal, takže... Nebudu dělat tady šaška, dám to tam, no. Zase máme 3 hodinky Kingdom Come, tak si myslím, že když si dáme 3 hodinky Dooma, tak se nikdo zlobit nebude, možná já, protože skončím u prvního levelu ty 3 hodiny a budu tady řvát jak nějaký jebák. Akorát si mezi tím skočím odskočit a udělám si čaj, protože mě furt bolí v krku, je mě na hovno, takže chci být aspoň trošku při smyslech. No. Better a bad but legitimate king than a bloody war over the throne. Who is he really? Přesně tak, a kdo je ten pan Jošt? To je nějaký ovocný nápoj. Ať je zbraně hned uvidíš, a keď ne, choď k učnému. Jo, takhle. Jako oči mě trošku pálí taky, jak jsem nachcípanej, ale myslím si, že to zas tak zlý nebude. Ono tam v tom důmovi vlastně všechno svítí jako kráva, viď? I don't know what led him to do it, and one can't help being suspicious. Že je to takový všechno modrý, šedivý, temný, občas do červena, když se dáš přes hubu, ale ty zbraně jsou vždycky světle zelený, nebo to tam svítí jako kráva, no jasný, no. Tak dík, mně jde o to, jestli třeba ta zbraň není někde v rohu, abych já neprošel jako a nezašel tam za roh zrovna neviděl jí, jako víš, jako, nebo nepřehlítý. Když jsem to hrál, jsem to hrál asi 10 minut, ani ne, jsem si to chtěl jen zkusit proběhnout. Tak jsem nějaký zbraně našel, našel jsem i motorovku, takže si myslím, že to bude v pohodě docela. Dobrý, že my jsme teď pokecali tady s taťkou Radskem a to je asi vše, už víc jako se dozvědět nemůžeme. Takže konec Kingdom Come. To bude ten samý rozhovor, že nemáme tam něco nového.
Vyzvedni si dopis od Jošta, nechci. Já stejně, oni mě ven nepustí prostě, ani v oknem, ani tím záchodem bych tady nemohl zdrhnout. Puste mě dolů. Klidně skočím, jenom abych se dostal tadyhle z té místnosti. Ještě jsem přemýšlel zkusit něco ukrást. Já když si sednu, tak budu držkovat, hele, ne? Ne? Já si vezmu dopis a zase konec to přeskočí. Akorát hrám Far Cry Primal a dostávám rage při jedné misi. A jak říkám, Primal mě moc nezaujal. A tam jsem byl občas v šoku, když jsem chtěl zabít nějaký tři, nebo tři, ono jich třeba bylo pět, zmetku z jiného kmene. A najednou tam začali ta tygři mamuti a mě to převálcovalo raz, dva, tři a já jsem jako nemohl dělat vůbec nic, že jo? Protože tě to rozdupalo kopytama, nebo sloníma nohama, nebo co to bylo všechno. Ale ochočil jsem si mamuta, na mamutu jsem jezdil, měl jsem ochočenou i šelmu. Ale co mě štvalo, tak vylepšovat ty příbytky. Vylepšovat ty baráky těch jednotlivých lidí. To už jako, to mě fakt nebavilo, jako kort v pravěku, jako kdy musíš běhat, tam bylo prostě povinný běhat a sbírat ty bylinky. A to mě se, to třeba ve Far Cry 5 jako není, nemusel jsem sebrat ani jednu kytku povinně, ty vole. No. Máš jít nějakého ptáka a nevíš ho najíst? Tyjo, přemýšlím. Tam jedna mise byla pěkně blbá, že jsem si taky nechával radit. To bylo zrovna jako taky. Zabít dva ptáky a ty ptáci jsou tak malí. A oni tam jsou prakticky jako 100 metrů před tebou, když popojedeš jenom dopředu na ten ostrůvek. Tak jsem je tam pak našel a zabil, no, nebo... Je to těžký, jako občas. Primal nebudu nic říct. Mám chytit nějakého vtáka. Hele, to... já radši radit nebudu, co se týká Primalu. Můžeš se mrknout na YouTube, tam mám nějaký asi 3-4 videa z toho. Dál jsem to nedohrál, fakt mě to nebavilo. Doufám, že ta čtyřka mě bavit bude, na to se těším docela. Tak jak rád se jde ta Azbel. Počkej, já jsem ještě nebyl za Joštem tady, jo? Za Joštem asi nemusím, já pojedu pryč. Hele, tady další vedlejší úkol s vykřičníkem. Aleš? My respects to you. Vedlejší úkol u Aleše, jo? What do I know? The lords are at each other's throats, but it's us that have... How are you? As well as we can. Ah, it's a shame. I'm sure you know there's a lot of hungry mouths here, so what? I don't know. I'm not such a great hunter that I could feed all the refugees. No, that's not what I meant. You have the townspeople here who have a taste for game. They want to live like the nobility, see? A few of the burghers have been to see me already, to ask if we try our luck. Jestli týpek chce, tak já mu to hodím, jako klidně. Hej, jako proč se mě to vyplo, já už jsem měl Jošta za sebou, všecko jsme měli splněný. Jsme čekali na konec KCDčka a ono to spadlo celý. If one of us got caught in the woods, then hang him from the nearest tree. But I was thinking, you, you're in Sir Radzik's garrison and you go hunting with Sir Hans. You could help us. Well, I got a great Henry. All right. Pak mě bude chtít. Hostina pro žebrotu. Hra uložena, super. Zaječí. Kde je pes? Zaječí máme hned, to mám v kapse. Kde je pes? Tady, no kde paseš? Kuneš! Tady je furt Kuneš. Já ho ještě nezabil. Let's hunt something, eh? Hare.
I'm at your service, Sir Knight. What are you hanging around for? No, I don't. Sigismund's marauders took everything I had and reduced me to beggary. What's it about? Since I lost everything, I've been doing whatever I could to survive. Only, I got caught with my hand in someone else's pocket. And since then, I can't...